Velká brána a slečny s koláčemi vítali příchozí Strassenfestu v Šilheřovicích. Rok 2016 je rokem ulice Horní, na které se koná letošní Strassenfest. Jedná se o sedmý ročník našeho Strassenfestu v naší obci Šilheřovice. Po vstupu do uzavřené ulice byla k nahlédnutí precizně zpracovaná orientační mapka. Ukazatelé příchozí směrovali přesně tam, kam se chtěli podívat. Měli jsme nádherný úvod, nádherné zahájení, lidí je spousta nejen od nás, ale samozřejmě i z blízkého okolí. U Paskudu bylo připraveno posezení, krutí speciality zase nabídli Hudečkovi a Bulovi. Na ulici Horní je připraveno více jak 20 stánků, každý stánek má nějaké své vlastní pohoštění, specifikum od krutí přes různé zvěřinové guláše, tataráky konče a samozřejmě pivo teče proudem. Každý nabídl, co umí nejlépe a co má rád. V nabídce bylo vše, na cimlstný jazyček vzpomněl. Já nic, já mám 8 piva, je mi super. Měla jsem u pana Dody utopence na jedničku, teď jsem měla placek, ten je ještě lepší jak jednička, takže jsme spokojeni. Super akce a doufám, že to vyjde až do rana. Perfektně to mají připravené, strašně se nám tady líbí a budeme tady až do rana tančit. Celým odpolednem provázela cymbálová muzika. Šilheřovičtí si tuto akci zorganizovali na jedničku a stejně tak ji hodnotili také návštěvníci. Poděkování patří všem účastníkům ulice Horní, všem organizátorům za to, jak vše perfektně připravili a zařídili to, aby ulice Horní byla uzavřena. Z Šilheřovic Lenka Racko.